item. Právě proto a tohle to. Teď se mě rozblštít. For rock and stone, rock solid, rock and stone. Dobrý, mám ho. Gunkseed. To být jako arkánu tady ustřel po něch, po gunkseedech. Let's go. Rock and roll and stone. Rock and stone. Rock and stone. Ano. Nyní přicházíme k lezající části naší soupravy pipelineové. Držte si vaše bousy. Držte si pivo prostě, víš co. Držte si svůj blackout stout. Zde vidíme náš mining rig. Tady je naše mobile refinery. Takže se to počítáš, když sleduješ toho. Teď jsme v relaxační části naší výpravy. Ano. Kaxi. Tady vidíte díru po krasu z detonátorovi. Tady můžeš pokračovat. Kolik to bylo?